Parkourová sezona konečně naplno odstartovala i pro reprezentantku Sáru Vingrálkovou. Jak jste se těšila na ten restart sezony? Tak já jsem se hlavně nejdřív strašně těšila na celý začátek sezóny už na Sunshine Tour. Potom mě teda hodně mrzelo, že přišla ta karanténa, nikdo pořádně nevěděl, na jak dlouho to bude. Jsem ráda, že už začaly aspoň národní závody, ale samozřejmě celý můj tým a já se těšíme na to, až nám začne konečně se mezinárodní sezóna. Jak moc ovlivnilo přípravu s koňmi právě to, že jste měla nucenou pauzu? No tak vzhledem k tomu, že koně byly v super kondici, byly rozběhnutí v rámci závodu na Sunshine Tour, vlastně jsme byli 3 týdny, tak potom dostali pauzu. Hlavně třeba ti mladí, ti pokračovali, ti musí získávat zkušenosti, ale koně jako Cassini, Lamour, Quisandro, takže vlastně starší koně už na velké úrovni, tak ty dostali trošku pauzu, ti doma neskákali skoro vůbec, nebo maximálně třeba metr parkour. A až teďka vlastně jsem věděla, že se začínají závody, tak jsem minulý týden začala poprvé skákat trošku výš. Kde byste byla v tuto dobu? Pokud by byla možnost jet třeba do zahraničí? Tak momentálně bych byla asi ve Wiesbadenu, protože měli jsme plán teda jako by hodně rozběhlej, měli jsme tam hodně mezinárodních závodů, hlavně na 4 hvězdách, no ale jak říkám, kariéra, jako by karanténa všechno změnila a všechny plány nám šly trošku stranou. No. Pro vás ten začátek sezony v rámci Sunshine Tour měl nečekaný úspěch, a to v podobě splněného kvalifikačního limitu pro účast na olympijských hrách. Do té doby uvažovala jste, že byste si vůbec chtěla plnit tento důležitý limit, abyste se měla šanci probojovat do parkourového týmu, který by měl odcestovat do Tokia? Tak náš plán byl vlastně, že tím, že mi je letos 18, že začnu chodit 3-hvězdový, 4-hvězdový Grand Prix, abych v ní získávala zkušenosti jak já, tak moje koně. A vůbec to nebylo jako v plánu, ani na té Sunshine Tour nebyl plán to, že to je olympijská kvalifikace, pojďme a musíme tu kvalifikaci udělat nebo pokusíme se ji udělat, to vůbec takhle nebylo, bylo to, že vlastně to byl můj první 4-hvězdový Grand Prix, týden předtím jsem šla první 3-hvězdový Grand Prix, vlastně stejně jak já, tak Cassini. A vyšlo to, tak potom jsme ty plány trošku přehodnotili a říkali jsme, že pokud se to povedla ta kvalifikace udělat, že bychom touhle cestou pokračovali a uvidíme, co sezóna přinese. Takže pak jsme trošku překopali plán závodu a dali jsme tam větší závody, víc závodů a snažili jsme se jako kdyby na to nějak připravit, ale vzhledem k tomu, že situace a karanténa všechno změnila, takže uvidíme, co přijde ještě další čas a další sezóna. Ale na druhou stranu celá ta situace pro vás může být velmi výhodná, protože odložení olympijských her o rok vám dává velkou možnost získat mnoho zkušeností a opravdu naplno bojovat o tu účast v Tokiu. To každopádně, hlavně já budu mít o rok víc, i ten kůň bude mít o rok víc, máme víc času na trénink, na další závody, ale doufám, že se ty závody jako nově otevřou v zahraničí, protože to si budeme povídat tady doma na domácím kolběši, se na tu olympiádu připravit nedá. Potřebujeme prostě vyrazit na 3-4 hvězdy do zahraničí, potom začít na 5-hvězdičkových závodech, takže potřebujeme i jako nově tuhle sezónu, ale tak doufám, že pokud ne v tomhle roce, tak aspoň, že v tom dalším už se ty velký závody opravdu otevřou. Z vašeho pohledu bude hodně těžké přesvědčit o té vaší výkonnosti, že skutečně máte na to se účastnit olympijských her? To záleží, jako neby já se snažím hlavně, aby ten kůň byl v pořádku, jde hlavně o to, aby jsme vydrželi zdraví a všechno fungovalo tak, jak funguje doteď a pokusíme se pro to udělat všechno, ale když se to nepovede, tak máme ještě pár dalších let a uvidíme, pokusíme se pro to udělat co nejlepší a tak, aby ty výsledky byly dobrý. Co by mělo být vaším vrcholem sezony, pokud se v nejbližších měsících neotevřou hranice? Tak pokud se hranice neotevřou, tak budu vlastně závodit na domácích kolbištích v rámci jako nové závodu, co tady budou, českého skokového poháru a tak dále. A pravděpodobně, pokud se neotevřou hranice a do té doby to nebude, tak bych chtěla jít mistrovství seniorů. Ale to je prostě všechno jako nebe ve hvězdách. Pokud se hranice otevřou, tak budu zase jezdit na mezinárodní závody. Je pro vás říjnový termín mistrovství České republiky seniorů atraktivní? Jak říkám, všechno záleží na situaci. Pokud budou jenom národní závody doma, tak určitě. A pokud budou mezinárodní závody, tak potom záleží podle termínu. Když budu doma, tak bych tam pravděpodobně s nějakým koněm jela, ale pokud budu mít v té době nějaký jako nebe velký mezinárodní závody, tak dávám přednost asi těm mezinárodním. Světový pohár tady v Olomouci byl přesunut na konec srpna. Předpokládám, že tím, že toto je v podstatě vaše téměř domácí kolbiště, tak si tuto tradiční událost nenecháte ujít. Určitě ne. Jak každý rok závodím v Olomouci, každý rok se jezdím se 4-5 koňma, takže to bude stejné i v tomhle roce.
v čem vám nejvíc zdejší kolbiště vyhovuje? Tak to kolbiště není úplně velké, ale mě vyhovuje, jsem tady spokojená, hlavně je to 15 km od mojí stáje, 5 minut od domu, takže, ale ta organizace těch závodů, celkově strašně příjemní lidi, příjemná atmosféra, výborní diváci, takže jako za mě ty závody jsou úplně super a když plánujeme každý rok jakoby plán závodu, tak vždycky tohle je prostě určený v tom plánu na začátku a kolem toho se dodělávají závody, takže jako neby s těmihle závodama počítám každoročně. Tak se budeme těšit, že se opět tady potkáme v Olomouci. Super, děkuju.